bylo, to se rovnáme s chodníkama. To bylo. Viděla jsi to nebo srovnání s chodníkem bylo to? Ale to nevím, jestli to bude vidět. Stále se na draží rychlat nad knižnou. Ty. Tady to je vidět. To by si tam měl jít projít teďko, ale. Jak to je pod vodou, tady pán jde. Tady na stračku užrali. Je vyžrala po kolena vody. Thank you.